Já si myslím, že je strašně důležité, aby společnosti byly co nejblíže trhu. To, že Linet založil pobočku v Austrálii, pro nás znamená, že jsme o hodně blíž zákazníkovi, že umíme zákazníkovi splnit jeho přání, máme o hodně víc informací. A proto si myslím, že i v Austrálii, která je komplikovaná, je důležité, aby české firmy pobočky zakládaly a snažily se být tomu zákazníkovi co nejblíž. Austrálie je trh, který je velice zajímavý, je to velice rozvinutý trh, ale potřebuje speciální péči. A proto já jsem strašně rád, že jsme po nějakých 7 letech, kdy jsme aktivní na trhu v Austrálii, mohli založit pobočku, která tady bude jak servisovat naše produkty, tak ale je i marketovat tak, aby ty zákazníci doopravdy věděli, jaký je rozdíl mezi Linetem a naší konkurencí. Takže založení Linet Austrálie je pro mě velice pozitivní krok. Je to 19. pobočka Linetu, to samo o sobě jasně deklaruje, jak důležité je právě být blízko tomu zákazníkovi.